Začínal v malých komediálních rolích, ale později vytvořil také mnoho skvělých dramatických postav. Herectví miloval a neváhal kvůli němu utéct z domova. Narodil se 20. června roku 1922 na Královských vinohradech, kde prožil celé dětství. Rodina penězi příliš neoplývala. Maminka byla Švadlena, tatínek Švec. A tak Josef i s bratrem Ludvíkem a sestrou Aňou vyrůstal v opravdu skromných poměrech. A neměl to lehké nejen kvůli nedostatku peněz, ale podle vzpomínek jeho přátel také kvůli tatínkovi, který si čas od času přihnul a poté prý nutil rodinu, aby předstírala jeho pohřeb. Navzdory neveselému prostředí byl Josef plný života, rozverný a bezprostřední a právě proto se zalíbil pánům z filmové produkce, kteří hubeného, drzého kluka objevili náhodou při procházce v pražských rigrových sadech. Hrál tam právě s kamarády házenou, předváděl se a muži ho pozvali na konkurs do filmu Lízin let do nebe. Obstál a v roce 1937 se tak poprvé objevil před kamerou. Při natáčení nejenže získal cené rady do budoucího hereckého života, ale potkal také přítele na celý život, Rudolfa Hrušinského. A právě i díky němu se tehdy vzepřel otci a utekl k divadlu. Tatínek si totiž nepřál, aby jeho syn byl komediantem, a přiměl ho vystudovat obchodní školu. Chtěl z něj mít úředníka. Josefova touha po herectví ale byla silnější než úcta k otci. Traduje se, že se táta a Josef Kemr potkali někde u nádraží, kde Josef skládal brambory jako brigádu. Táta mu řekl, že jede hrát divadlo. Josef nechal brambory bramborami a odjeli společně, vzpomíná Jana Rušinský. Jednoho dne v půl páté ráno utekl z domova. Sebou si vzal jen lepenkový kufr, dvoje spotky, pár kaučukových límečků, několik párů ponožek a něco knížek. Zbyl po něm pouze klíč, který vhodil otevřeným oknem zpátky do našeho bytu v Mánesově ulici, dodával Josefův bratr Ludvík. Během války pak oba nerozluční přátelé hráli u Červíčkovy divadelní společnosti. Pamatuje si, že jsme měli maličké jevišťátko 3 x 4 metry, které jsme si museli sami stavět a bylo jen na takových dřevěných kozách, popisoval tehdejší dobu sám Josef Kemr. Já byl kluk, samá ruka, samá noha, hrozně temperamentní, všude mě bylo plno. Jevištěj se miloval, říkal. Oba přátelé se pak krátce po válce společně objevili i před kamerou, když Rudolf režíroval film Pančo sežení v roce 1946, kdy si zároveň zahrál titulní roli a svému kamarádovi svěřil druhou nejdůležitější postavu snímku. Před kamerou i na jevišti se setkali ještě několikrát. Oba právem patřili mezi nejlepší herce své doby. Obdivoval jsem Rašilova, pivce, vidru, štěpánka. Byl jsem jimi uchvácen a připadal si mezi nimi nepatřičně, říkal ale Josef skromně. Tehdy ho obsazovali především do komediálních rolí. Změna nastala až po filmu Markéta Lazarová z roku 1967. Režisér František vláčil, zariskoval, a svěřil mu velkou dramatickou roli. Udělal dobře. Svůj talent pro náročné postavy Kemr potvrdil i ve filmu Kladivo na čarodějnice v roce 1969. Skvělý byl ale i v rolích obyčejných chlapíků, jako byl například dědeček v seriálu Tajemství proutěného košíku z roku 1977, či děda komárek ve snímku Na samotě u lesa z roku 1976. Když měl Jiří Menzel snahu mu vysvětlovat, jak ta role má vypadat, odpovídal: Nic neříkejte, já už toho komárka mám. A taky ho měl, vzpomínal kameraman Jeromír Šofr. Spoustu nezapomenutelných rolí vytvořil i v televizi, jako například po boku Jiřího Sováka v seriálu Chalupáři v roce 1975. Divadelním domovem mu do roku 1965 byla Městská divadla Pražská a poté Národní divadlo. O jeho angažmá se tehdy zasadil Rudolf Hrušinský. Dostal infarkt a přál si, aby divadlo jeho role zatím svěřilo právě Josefu Kemrovi. Stalo se a Josef v Národním už zůstal. Miloval ho tak moc, že nechal pozlatit tři šrouby a sám je nainstaloval u střechy divadla. Nechal se vytáhnout na lanech ke střeše a tam ty šrouby utáhnul, říkal Jan Dušinský. Ve zlaté kapličce Josef Kemr vytvořil bezpočet skvělých rolí a působil tam až do své smrti. A mimochodem velkou zajímavostí je, že společně s Rudolfem Hrušinským ukryli v Národním divadle společný pamětní list. Také hrál velmi dobře na violu a přemlouval mnohé režiséry, aby ho i před kamerou na ní nechali hrát. Na stříbrném plátně se naposledy objevil v roce 1994 ve filmu V Erbulvice. Byl tehdy už vážně nemocný a jednu scénu proto musel štáb postavit v nemocnici. I v této situaci hrál skvěle a rolí šíleného mnicha se s herectvím důstojně rozloučil.